Zimní pauza od fotbalu je pryč. Začíná jarní část Cinot ligy. Mladá Boleslav bude chtít navázat na podzimní ofenzivní fotbal, ve kterém nastřílela 39 branek. Letošní zimní příprava mladoboleslavských fotbalistů měla netradiční podobu absencí pobytu v jihoevropském přímořském prostředí a také nasazováním hráčů nejširšího kádru, včetně juniorů, do typ sport ligy. Jaká byla příprava? Tak přípravu jsem přežil bez zranění, což je pro mě vždycky důležité, protože když člověk vynechá tady ten vlastně tu důležitou část té sezony, tak potom se na jaře může trápit. Já jsem rád, že jsem to absolvoval a cítím se docela dobře. Tak ta zimě je specifická, je to vlastně skoro měsíc na umělce, což asi pro nás, pro starší hráče nebo pro ty kolenáře, není tak příjemné, ale tady naštěstí v Boleslavi tu umělku máme dobrou a nějakým způsobem jsme to zvládli, takže příprava byla dobrá, byla výživná, ale nebylo to zase nějak moc přehnané, že bychom byli zatavení a to trénovali jsme většinou jednou denně, což si myslím, že je rozumné a stihli jsme tu náplň fyzickou zvládnout v tom jednom tréninku. Tak samozřejmě ten kádr se obměnil, záleží, jak se to sedne, já myslím, že přišli kvalitní hráči, může to chvilku trvat, než se sehrajeme. Bylo to třeba vidět i v neděli na té generálce, kdy ten náš výkon nebyl úplně optimální, ale jak říkám, je třeba dobře, že se stalo teď a ne až třeba v neděli. Já doufám, že v neděli už budeme naladění a ten zápas zvládneme. Jo, tak myslím, že jsme potrénovali kvalitně a myslím si, že jsme dobře připraveni na sezonu. Myslím si, že jsem zapadl dobře, spoustu kluků tady znám, je tady i dost kluků ze Sparty, s kterými jsem hrával, takže bych v tom neviděl problém. Když jsem sem šel, tak jsme se bavili a prostě očekával mě to, co odkrání záložníků, to, co tady Boleslav praktikuje, takže útočný fotbal, dostávat se do koncovky, připravovat šance. No, samozřejmě to je hlavní cíl i před sezonou, já myslím, že ta kvalita týmu tady je a já vždycky říkám, že lepší se dívat před sebe, než za sebe, my jsme třetí a se musíme pořád dívat před sebe, takže zkusit prohnat ještě ty dva vpředu, i když samozřejmě bude to těžké, ale opět šňůra nějakých 3-4 zápasů nás může přiblížit nahoru a stát se může všechno, my musíme být pokorní a makát a uvidíme, na co se bude stačit na konci sezóny. Myslím si, že Boleslav má kvalitní zázemí i hráče a úplně žádný jako velký rozdíl v tom nevidím. Samozřejmě jak Sparta je, že jo, top klub, ale nemyslím si, že by to tady bylo úplně tak rodinný, jak třeba si Boleslav myslí. Samozřejmě cíl je určitě stejný, tak chceme na to navázat, to každopádně těžký to bude, tak soupeři už vědí, jakou máme sílu, nebo budou se nás víc připravovat, takže samozřejmě těžký to bude obhájit, ale ty cíle zůstávají pořád stejné. V neděli jako první přijede do Boleslavy v tuto chvíli asi nevyspytatelný Baník Ostrava. Jo, tak je to první jarní kolo, už říkám, těším se, že skončil takový ten drill a začíná ta soutěž, kdy už je to zábavnější tady ta část té sezóny a v neděli přijede Baník, já se těším, je tam, i když spoustu kluků už tam neznám, je tam hodně nových malých kluků, i včetně trenér je nový, takže je to pro mě takový nový Baník a jsem zvědav, jak na tom budou. Tak proto to děláme, no, aby jsme hráli ty mistrovské zápasy, takže se na to těšíme. Zápas to bude určitě těžký, takže se na to musíme kvalitně připravit. Tak samozřejmě ty první zápasy jsou vždycky těžký, je to nevyspytatelný. Sice Ostrava 4 body, že jo, podzim špatný, ale novej trenér, určitě to nebudou chtít zabalit a budou do toho maximálním nasazením a budou tady chtít určitě uspět, takže pro nás nic lehkýho. Boleslav Ostrava už tuto neděli 14. února od 14 hodin tady v Adidas Aréně.